Říká se, že slunce je nejlepší lékař. Toho jsou si velmi dobře vědomi v odborném léčebném ústavu v Pasece a proto ve zdejším parku vybudovali pro své pacienty sluneční louku. Protože ten park neodmyslitelně patří k celému zdravotnickému zařízení a slouží vlastně k relaxaci a k rehabilitaci pacientů. Chtěli jsme jim to zpříjemnit a naopak vytvořit zde prvky, na které by se mohli nejenom zabavit, ale i procvičit a které by měly dál sloužit jako další možnost rehabilitace i v odpoledních hodinách nebo po případě návštěvy příbuzných. A variability cviku je několik, můžete dřepy, na jedné noze, protahování. To už záleží na vlastně kreativitě fyzioterapeuta, fyzioterapeutů a konkrétní lidí. Nejenom odborná zdravotnická péče je zárukou dobrých léčebných výsledků, ale hodně také záleží na prostředí, v kterém pacienti během svého léčebného pobytu žijí, a toto má právě splňovat nádherný park v Pasece. Celková část projektu, který byl v letošním roce realizován, představovala částku 3 miliony korun, z čehož částkou 2 miliony a půl přispěl právě Olomoucký kraj ze svého vlastního rozpočtu. V parku by v budoucnosti měly ještě vzniknout dvě retenční nádrže na dešťovou vodu, bylina a vodní zahrada, čtenářský a vyhlídkový pavilon a inhalatorium.